Dneska máte to štěstí, že k nám zavítali piloti z naší družební posádky, kteří vám předvedou kombinézy pro stratosferické lety a padák. Dozoru, jo? Dobře, bohle. A vydražky. Co někdo ten salát? Já? No. Nechceš to? Tohle! Rafaj, co na to makáš? Zkouším, jestli to nemáš studený. Tak teď si to pěkně sněl, jestli to ošál. Já studený ošál ničeho a přičinejím. Co je? Ale nic, soudru, nic. Co se stalo, Lucie? Brudňák mi to ošál. Co? Co asi? Čeva pčičí.